Malá scéna v České Třebové hostila další z řady koncertů. Tento se však výjímal tím, že pozornost se v jeho rámci neupírala v uvozovkách pouze na účinkující. S trochou nadsázky se dá říct, že hlavními hvězdami večera měly být Jana Paseková, Josef Petrák a Jindřiška Vaníčková sedící v publiku. Vychovali mnoho žáků, jak amatérů, tak profesionálů, a v letošním roce slaví svá významná životní jubilea. Někdejší učitelé základní umělecké školy, která celou akci organizovala, přišli sklidit to, co svým dlouholetým působením zaseli. Na pódiu se totiž objevili někteří z jejich bývalých svěřenců. Všechna čest, koncert se povedl a já před těmi všechny, co tady hráli, setkávám často na návštěvě u mě, takže já jsem na ně hrdá. Oprávněná hrdost by se asi nemohla dostavit bez pokory, píle a lásky k muzice. Pro mnohé totiž není pouhým přehráváním noc papíru, ale v podstatě životním posláním. Já prostě muziku od jak živě jsem měla ráda. Já jsem všude hrála. Můj mužský někdy říkal, víš co, ty seš po večerech pořád pryč a já jako chlap sedím doma, jo, protože hlídal děvčata. Vždycky mě hudba těšila i v takových těch těžkých dobách, které byly, museli jsme hrát třeba na různých akcích, které třeba dneska už někdo by nad ním ohrnoval nos, ale ta hudba všechno překlene. Možná i o tom, co všechno může hudba pomoci překlenout, si oslavenci povídali s příchozími v předsálí malé scény, kde se konalo společenské posezení. Na závěr se i my připojujeme k zástupu gratulantů a jubilantům přejeme pevné zdraví a mnoho zejména hudebních zážitků.